jednotlivých výstřelů o 5 kilometrů místí pravdě stejného zatímku. Přiblíží to, bo já nevím jak to je. To si blíží, jak ty chceš. Vidíme údernou skupinu těch voláků, kteří se pokoušeli po těch abortech a ten skupinu pokoušel na těch abortech. Vidíme, že je na nálož, za pár okamžiků odpálena v pravé střílně. Thank you.